do výšek nemůžu, víš, a to... Tak... Pavlí, proč tě dáváš čepicí? Libose. Je. Libose, už jsem si vzal čepicí. Tak mě to podrž, Páňo. Dneska nás Pavlíka uvidíte v akci na ústavě. Je to tak, Pavlí? Ano. A my jsme spolu parťáci, my si s Pavlíkem rozumíme. Ano. Víte, Pavlí? Ano. Já myslím, že třeba na tom, jak říkal Jarda, že jsme byli v Brně, první rok jsme jezdili do Brna, protože tady jsme měli málo zakázek, tak jsme každou středu pravidelně jezdili uklízet dům. Za strašně krátkou dobu, myslím, že za půl roku se prostě naučil. Naučili se tak, že tam prostě sami přišli, otevřeli si, nachystali si všechny čistící prostředky, vzali si smetáky a celých 7 pater od zhora až dolů vyčistili tak, že prostě že byl barák čistý. Ale musím říct teda, že Jarda, za ty 2 roky, ze začátku to bylo tak, že jsem ho často přistihnul při tom, že nic nedělá. Jo? Byl opřený o extraktor, o lopatu nebo o stěnu. A tak jsem byl naštvaný, ale pak jsem si říkal, že to udělám obráceně a že jsem ho nachytal při tom, jak pracuje, že se nedívám. A což se mi několikrát povedlo. A od té doby, co jsem to takhle obrátil, tak musím říct, že prostě Jardu vůbec nekontroluju a docela se můžu spolehnout na to, že když tam nejsem, takže pracuje. Pavle, ty si dáš? Ano. Já ti dám, jak si to, já to takhle rozleju do různých hrnků. Tak si každý vezměte nějakej, jestli se dostane na všechny. Čištění čalounění, čištění koberců, čištění interiéru automobilu, kde teda to čalounění je taky. Teďka se snažíme prostě nabízet i další práce, nějaké pomocné zahradní. Umíme uklidit i velké prostory, jako činžovní dům. Neutrácíme za hlouposti, prostě nepotřebujeme reprezentovat, nemusíme se na nic hrát. Jo. Můžeme být svobodní a chovat se přirozeně. Nebo řekne, jedeme do světa včistit, tak nachystám to, ten extraktor, vysavač a takový ty prostředky na to čištění a jdeme do Svitav. Jakých 15 let jsem podnikal v export-import v oblasti, pak jak říkám, nějak došlo, že ta dimenze čistě podnikatelská je nějak taková nenaplňující a někdy i nesmyslná. A začal jsem zase naopak pracovat ve službách sociálních. Klienti z jednoho chráněného bydlení, kde jsem pracoval, v podstatě tak toužili po nějaký jiný práci, než měli tam. Tak jsme si řekli, že protože to zkusíme a nakoupili jsme mašiny. To nesnáze spočívá v tom, že jsme malá firma, která si neřekla o peníze z Evropské unie, takže v podstatě je to podnikání tak, jak si myslím, že by mělo být. Jako ten rozjezd je pomalej, prostě jako náš style a ten si prostě chceme zachovat, protože v tom je i svoboda. Nějaký 3 roky nám to vůbec nic nevydělávalo, takže jsme to dotovali z vlastních prostředků. Vezmi extraktorem, jenom tak lehce, ať to nemají moc mokrý. Tady tyhle ty sedadla, ty jsou špinavý, jo. Toho řidiče asi nech, jo. Pan Lodr a firma Pucle, to je vlastně první náš spolupracující subjekt, který zaměstnal už v roce 2011 klienty z chráněného bydlení. Ta spolupráce funguje dodnes, klienti jsou velmi spokojení a jsou už tak, jak bych řekla, nastavení pro tu spolupráci a pro tu práci s firmou Pucle, že vlastně si to ani už dneska neumíme představit jinak. Ta spolupráce už je dlouhodobá, dejme tomu 2 roky.
a už se všichni tak nějak zžili a naučili se fungovat v tom pracovním režimu a v režimu volného času, že není vlastně už žádný problém. Podpora pracovníků těm klientům je úplně minimální, v podstatě jenom asi taková, že jim připraví svačinu a léky, polední dávku léku, a jinak klienti sami ví, že musí vstát včas, nesmí jim ujet autobus, musí se správně obléci do pracovních ochranných pomůcek, musí být včas na pracovišti, musí tu svoji práci odvést. Pak se zase vrací domů, do bytu, do panelákového standardního bytu, kde bydlí a kde prostě si tráví svůj další čas. Těm, kdo hledají práci, by se rád vzkázal, aby věřili v to, že najdou zaměstnání u podnikatele, ať dneska dají ruce do klína, ať věří v to, že jim nastanou dobrý časy, že budou vydělávat peníze, jako já a Paulík Morávek.